Já už budu hodnej. Co nikdy nemusíš. Já vytrá to tady nemám, vy jsem nepatřil. Ne, to je čert, sorry. Je to nejí Lucifer, jak by děl. Třeba bych pár bod. Klidně mě seber, jsem polibák. Jsi si cvak mluví svěcený mody? No nic, tak. Co nikdy neuslyšíte od Heleny Vondráčkový? Lucko! Prosím vás, je tady někdo z týdeníku Blesk? Vy? Děkuji. Někde musí být rád, víte srdce. Můj muž Martin Michal je dobrý chlap. Pojedu já, Marťo, ty pojedeš do prdele. Máte ještě něco, jo? Pomožila. Můj koncert bude moderovat Kolešáma. Tak, co oni... Ty neuslyšíte od Potapěče. Potapěče pod vodou. No, třeba to jedno. Jednu visku z vodou. Jak se valejí potapičů lodní šlouby do hlavy. Slyšel jsem nějaký nemocnej. Mě zdálo, že mám vzduch v koleni a vzduch na plicích. Super rybičky, hele! Nebo, dá si pála. Tak.